tady včera dopoledne, skoro celý dopoledne sněžilo. No včera skoro celý den. No a nahoře na Klínovci a tam, no uvidíte. No já jsem to viděl. Tam jako dávali reportáž a na Plimě, nebyl schopný tam stát? No, ale víš co, a to je vždycky na horách. Jak jsi žil a foukal, víš co? Přesně dramatický. Tak zatím je to dobrý. Včera bylo jedno tady na hokej málo lidí. Jenom 3800. No, že jsem chtěl, ty jsem chtěl. Ale vyhráli. Nejmožný. Předtím vyhráli Golovouci, tyko vyhráli včera nad Zlínem. Ten už kapat. Ty máš nějaký starky nebo bylo? Starky mám. Jo. Já potom ještě tady ještě na zpátek, teďka tady vyberu nějaké kyšeň. No, já to mám, spodělal jsem tam s kyšeň. Já mám 40 korun. Tak to je odver. Chtěl jsem zaplatit včera špendlíky a bez sáž 44, jsem se zaplatil kartu. No, Martina jede v podělí. Ale když já mám 220 kyši, tak to se stačí. Jak chceš? Martina jede v podělí se do Německa. Jo, najednou. Dva se na měsíc. No, ona jezdí na měsíc, já myslím, že jezdí na 14 dní. Ne, je na měsíc. Myslím, že to možná se vyplatí, ale co? A předtím jezdí bylo po půl týdne, ne? Dva nebo tři týdny, no. A co jinak, jak jsi ty oslavil nový rok? Já? No, bys někde pařit. Já jsem byl doma. Kde jsi pařil doma? Nikde jsem nebyl, nikde jsem nebyl. Kolik jsi šel spát? Já? No. No, ty chodíš spát, ale pozdě, víš. Já jsem šel spát prvního, někdy v půl osmí ráno. Za chvilku. Už jsme stáli, někdy v půl devátý, víš. Vidíš to, takhle vypadá Chomutov bílej. Ani no. Není vidět, že to je takový cykl. Tak to aspoň není vidět ten bordel. Ty brďo, potom Silvestra, já jsem si byl uvědnout, co mě otevřím. A jsem si byl koupit pivo, něco lahový. A ty brďo, ale tam byl bordel, ty brďo. Flašky rozmlácený, od těch dělobuchů, víš co? No. Ty krabice a tady to. Ale jsem koukal na internetu, v Praze ohněl stroj. A byla mlha, no? No. Tak kam jedeš ty? Tady tu benzínku vykradli. Jo. A už ho našli, kluka. Jo, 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 6 hodin. Ten nebo nechal igelitku, ne? On si přines tašku na prachy, to tam položil na pult a potom odešel, nechali tam. Ale oni ho jako, tam bylo, a lidi ho poznali. No, to je tam. Mladý kluk, no, už kterého 10 let. Asi to potřeboval na sebe vzdělávání. Já už jsem dlouho taky neviděl, jak mu to bílo. Tak. Počkej, já už. A co vy doma, dobrý? Jo, máme hodiny konečně v obýváku. Jo, hodiny? No, hodiny jsme si posudili. Z toho jsme dostali darem. Hej. Kterou my jsme si je vybrali. Oni nám zaplatili. Jsou 24 hodinový, ne 12, ale 24. Takže hodinová ručička to oběhne za jeden den. Aha. Takže poledne je jakoby v 6 večer.
Ale minutová ručička běhá normálně. Jako by, i hodinová, jo? Jenom prostě ten stroj, když trhne. Ne, jako hodinová běží o půlku pomalej, ale minutová vlastně. No, tak budu někdy u vás. No, s tím tvým přístupem nevím teda jako. Co? S tím tvým přístupem jako nejezdí pro mě a podobně. Jsme vám nakoupili jídlo, i pivo jsme ti koupili. To nevím, kdo to vypije, víš? No, to taky ne, leží tam pořád. To byly tice? No to si nezasloužíte, když to zrušíte 24 dobrý, večer, dobrý, jako. Silnice jsou docela čistý, jakoby, my jsme nepřežaté zase. Ty byl dělat o předevští den, no. Včera ráno. Bylo bouraček, no. A tady. Pak? Na ty nohy. Na tom flatě. Na sedmice. Padal sníh a víš co, nestačil to odklidit a... Je mraky, že jo? No. Počkej, jak oni vždycky jako říkaj, že to, no, tady je motocross. No tady je motocross, tamhle nahoře, ale vlastně jakýkoliv jakoby, tady ten obraný z té druhé světové války, nebo co bylo? Ale jako víš co, ta skupina, že no, je jeden, jdeme se na Ropíku. No je jeden, tady je někde v lesí, v Chomutově, jako, ale jakýkoliv vlastně tady tomu bunkru se říká Ropík, jo? To já nevím. Jsem cůle. Já vím. Ty brdy, jo, kolika, když najdu i dnes, to máš jako nabídka bytu, ne, v Praze. No, chceš si koupit nějaký? No, ne. Něco, u nás se prodává pěkný. Poslouchej mě, 1-2, nějakých asi 50 metrů čtverečních, skoro za 2 miliony. Tak to ještě je celé levnej. To je skoro zdarma teda. Se divím, že je vůbec na bíce. To byl jaký nezdaný. Náš je taky 2,155 metrů a stál přes 3 miliony. A nejsme v Praze. A nejsme v Praze. Tak já nevím. 2 miliony je hodně levný. Jo. Tam bych hledala nějaký zádrhel. To ano. Standardně jdou ke 100 milionů, no. No, to jsem taky tam viděl barák, já nevím, asi 5 místností nebo 6 a na 7,5. To taky levný. No. Za kolik se reálně jako by ty baráky a byty, jako ty byty jsou bohužel teďka tak nadsazený neskutečně způsobem, že, a furt se prodávají, no. Jaký lidí chce vlastní bydlení, jo. Když teďka se to tempo trošku zpomalí, protože jak už se nedávají 100% hypotéky a úrokový sazby se taky už začínají zvedat. Tak to... Jsme to stihli jen tak. To je hezký, jak je to všechno zasnížit. Výprdy.
jsme jeli naposled, viď, jak jsme přes Kálek a to, a jenom jak mrzlo, jak to bylo jen tak lehce omrzlý, bylo minus 4, viď, maximálně. Také minus 10,5. 10,5? No. Na Šumavě minus 34,5. No to jsem dneska viděl. Jarda mi psal, viď. No já jsem to viděl na Facebooku, na internetu. Vidíme, že nám je na hodnota 34 a něco. Tak co, buchty? Makáme. Asi dneska nebude všet. No ale jen to koukám na Slováky, jako na televizi Slováky, tak jak máš na hodě, Orava? No. To normálně brusle. Na Dipře americký největší zima. A to tady se to. Taky to hezky vypadá, víš, že taky není. Ještě je zima. Mám po bohu. Máme nejlepší pneumatiky, co se dají koupit. Co jim tak neutrhnu. Tady nějaký tvrdý lék, ale jako pro koho? Tam bude nějaká ta cesta, že jo, zemědělská nebo něco. To ty smrčky, jak jsou pěkně bílý. No, on si jim upadá. Kudří, ne, ty jsou upadaný, ale smrčky jsou. Čo bývá nejvíc
Marienberg. Ty brdě, takový baráček, takový malinký. Jsme při dubách jsem se letěl, vlastně před Vánocem a na Vánoce. Je, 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 ale zase jsme nahoru. Takže je jasný. Kudy se jasný. Epidemie se rozšíruje hodně. Jo. Další a další nemocnice se zároveň. No, já jako chápu, no, ale my už nejezdíme městskou hrobandou, mezi lidi taky moc nechodíme. No, v Praze. A já taky někam nechodím. Akorát, je tam co vy, housku rohlí, chleba, anebo sejra a tady tam jdu domů. Jasně. Včera jsem šel, byl jsem u Větnamce, takový nějaký, takový, já nevím, co to bylo tak. 3 koruny, nemáte 3 koruny. Říkám, nemám. Sama mám. 3 koruny. To je pěkný, tak to je to zase, že... Mraky jsou. Tak nebym ho byl vlastně víc. Tam je dost taky sněm. Tak máme kolem 10, no. Hmm, to je 10 centiáků. To je krás, tu se dlouho nevíjel takhle. No vidíš, to bych si chtěl se jít doma. Aby jsme mohli na zpátky přes měděnec. Kde jsou nějaký takový zeltej tým, že mi to čistí ty značky? Jsou to tím. Je rád, že je půjde zdá se sebe. Přesně. Musí se prerovat z maličkosti. No tak takhle jako bílo už se dlouho nevím. Tak jako nejvíc snížilo v Krušných horách a tady, no. A v Krkonoších. Jako no, na ale na Liberecku tam je, jako napadlo hodně. No, tam skoro 3 čtvrtě metru, no. A potom tady Mlínovec a tady Krušní hory. Končí platnost řidičáku. No. Když ho neprodloužím... Tak nemůžete nic řídit. A nevím, když ho neprodloužíš, jestli si ho pak, když už bude neplatný, jestli si to budeš moct... No, tak když bude neplatný, no. No, tak je to za 20 tisíc. No, tak si ho bych vyměnil. Co si máš dělat? Já jsem to říkal Janě. A on říkal, když se, když nebudeš řídit, říkám, ale je to jako druhý doklad. To ano, že ty pas nemáš, jo. Já nemám pas, nebo pak z občanku, anebo budeš... To udají v Chomutově, ne? Jo? No, tak to jděte vyměnit. Tam ti vyfotí rovnou. No, ta počkání. No, lidi, právě lidi. Já jsem se dojít... Kdy ti platí? Počkej. Občanku mám do března a... Do dubna se mi zdal. Protože má ho Jana, ne? No, tak... No, tak já jsem jí to říkal, že... Protože to máš jako, jak bych to řekl, jako druhý... No druhý doklad, no. Prostě v totožnosti. Protože je s fotkou, no. Jasně. A když teďku budu občanku v únoru, no tak bych si potom nechal udělat tady ten řidičák. No, tak se to... Chci to udělat naraz. Naraz se to udělat. A je to zadarmo.
Prostě no. No, já jsem právě čet jako takový různý jako... Je teda právě, že může být to pokutovaný, no. Je to jedno. Já jsem to právě čet na... ...INES, já jsem si to měl. A teď ty změny, který budou dohodně. Cigarety, drahy, já nevím, že... A tady právě byla tady u těch výťáka, že... 2007, kdo měl vydaný výťák 2007, tak musí letos ho vyměnit. A ty na tom říct, že jako máš napsaný, ne? Platnost do... No, je tam no, napsaný. No, tak já nevím, tak jich ho máš, ale tak... Tak se tak dneska to vyměnit. Já mám, já musím příští rok měnit, myslím. Ne, tam je, že... No, tady je platnost do... Já mám 14.2018. Počíš tam čas? No, ale tak pas to, to jakoby není povinný doplat. Budu mít 10 let řidiče. To je můj první rok. Já tenkrát, já jsem měl ještě ten starý, ty pamatuješ, že jsem měl ještě ten starý. Taky ty růžový, ne? No. No. Tady jsem si nechával dělat ten novej, říkal, no to jsem zvědavý, co by tam dali jako za skupinu. Ale dali mi na všechno, to jsem tam měl dostat. Proto? Představ ještě na Silvestra, doba sobotu, sobota no, Jana s Martinou a Jelena Kubou a to, oni byli na tom Tomášovi, on ještě měl nějaké vystoupení. Mm. Takže oni potom ke mně přijeli, bylo kolik? 6 dní večer. Ty ale ta malá, ta je zlatá. Nebála se tě? Ne. Představ si, že se mi nebála již, jsem nešel hovor. A šla ke mně normálně, držel se mi v ruce a v náručí a tak. Usmívala se. To bude čím jít. To jo, jině malá. Čekaj, budeme nejmít tě dětí, víš? Říkal. Až my budeme mít děti. No. Vyfasuješ děcka na víkend? Kde? Vyfasuješ děcka na víkend? Tak kde? Jedno to německý máslo, jak no. Ty tady beru, no. Tak to je vlastně hrabou tě naše máslo. Veď, a úplně za jinou, ale, úplně víš za jinou cenu. Já ho nemám v lednici, já ho mám ve špajce. No. Protože tam to nahoře do okýku mám otevřený, dalo by se mít, jo. No. Takže já ve špajce mám chladno. A normálně, já ho mám ve špajce to máslo, to by krásně drží. A chuťově? Vynikající. Máme dole. Máme? Já si budu chutnout. Koupíš
litry naše české máslo a když ho natíráš, tak normálně z toho jde voda. Já ti koupím dvě. To není čeště, jaké dvě třeba. To je fakt vynikající máslo. Jedno, že není nějaký provoz jako na Chomutově, Německa. My jsme Němci jako volno. Nebo... Tak je před vejplatama, že jo? No já nevím, jak Němci mají. Ale víš co, jako vždycky, když dneska je sobota, neděle, to vždycky Němci vzou a do globu. No a tady Čech, Čech. A Němec, Němec. Hezký, no. Jak je to krásný, díky. Tak jak to má být? Je leden. Aspoň měsíc by mohla být zima. Je leden, ještě by měl připadnout, aby byla voda. Nějaký kostel, dáme to ani to. Tamhle, asi jo. To se už bylo dneska. Sánky klasicky ty dlouhý, stály 1700, viď? Tak dlouhý, no tak podle toho je to dlouhý. Ty dlouhý, ty co máme dole ve sklepě. No, ty brdě. Tady je sněhu, viď? Tady je sněhu, tady musel padat. To je fakt hezký. Tak tady jo, no tak tady taky jsme jako vysoko tady, jo? Jako vysoko taky, no, ale tak já si myslím, že... Tady je docela dost jakoby nafoukáno. To je velmi hezký strašně ty vánoční trhy. To bylo fakt s atmosférou jako. To je škoda, že jsi s námi mnoha nejel, no. To je fakt dobrý. Co? No ty vánoční trhy jsem. No. Nebo se blížím. Vánoční trhy a těžko to zemřelo. Ale tady, na náměstí. Jo. Dáci je, oni tady mají
Jakubská Dacia. To je už Renault. Já bych chtěl vidět, kolik tady toho prodat, jo? To si myslím, že docela dost. No, to bude pro ně strašně laciný, že jo? Koupíš si auto... No. Takový auto, jako, že je do práce a z práce. Ale jo, ale nebo pro děti. Ale víš co, ale koupíš si auto a budeš mít než tady na 5 let, pak si koupíš nový, že jo? Tady v Německu. No jo, tady jo. No, z 9. Mm-hmm. To je sněho, vej. Mm-hmm. Tady, ale tady, fakt... tady není odpoukavno, to je napadané. Jak to máš zhodně odpoukavno? Tady to napadalo. Tady v prdické vůj. Jsem to zlomil. Já těch pár potych, jak mě lidi. Dávají ty hokeje z NHL, ne? Hmm. Od ty firmy, nevím. No. Ty brýle, tam přijde 45 tisíc diváků. Hmm. Ty brýle, to je neskutečný to. Ale víš co, jako, je to na tom jejich fotbalový hřišti, co mají ten americký fotbal. Hmm. A spíš, když tam přijde tolik lidí, že jako já... Bych, ale jako víš co, a jsem taky malinký a ty kota přijde tam těžko? Dohlít, jako, že to je... Ne, ale ty stadiony jsou fakt jako koncipovaný dobře. Ty brďo, no. A navíc jsou tam všude ty velkoplošnice, to ještě promítají ty detaily, že? Takže... Ale pro ně to je... Pro ně je to zážitek. A oni vždycky jako na začátku roku, víš co jsou tady ty hokeje. Okay. Hmm. Tady, hele. Ono tady na kraji, ne? Já, bugi. Ty já se ještě dopouštím ty starý písničky. A? To ani neznáte. No počkej, no. Co? Mně se nešel takový kus. Kam? Já nevím. Jsou košíky na vrácení. Má na hrabáno. No, to mi taky.